Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si Šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. A teď se podívám, co bych si mohl vzít na sebe. Ano, tohle mi padne skvěle. Drž se dál, Azraeli, zachlupatíš mi můj nejelegantnější plášť. Já, Gargamel, budu hvězdou sjezdu čarodějů. Zvlášť, když jim ukážu opravdového živého šmoulu. To musí být ze sněmu čarodějů, nejspíš moje pozvánka. Na náš sněm čarodějů tě nezveme a žádného šmoulu vidět nechceme. Žádní šmoulové neexistují? Šmoulové, že neexistují? Však já těm nevěřícím čarodějům šmoulu ukážu. Přesně jak jsem myslel, dneska v noci je závěrečná fáze úplňku. Na jeden den mi tak bude k dispozici moje velká kniha kouzel. Tak oni mě nepozvou na sněm, jo? Já jim ukážu. Nejenže na sněm přinesu několik šmoulů, já tam i přiletím. Velká kniha kouzel. Velká kniho kouzel, která čítáš stovky zel, co svět ještě neviděl, volá tě tvůj Gargamel. Co si myslíš, že děláš, ty nesvéprávný čaroděj? Velká kniho kouzel, dneska je poslední fáze úplňku a já mám nárok na jeden den přání. Uvědomuješ si, kolik je hodin? Den znamená den. Vrať se za úsvit. Úsvit, ale já... Jen si odpočiň, velká kniho. Stará mrzutá kniha, ale musím být trpělivý. Už brzo budu létat po nebi. No co se to bude dít? Já myslím, že bychom měli zamluvit. Co prosím všechny o klid? Co je s tím podivínem Gargamelem? Buďte bez obav, pánové. Lenor mu doručil náš vzkaz. Gargamel se sjezdu rozhodně nezúčastní. A teď k naší první přednášce. Madar úžasný nám řekne o pokroku přeměn žab na prince. Dobré ráno, Lenochu. Je čas vstát a šmoulovat. Časně jít spát a časně vstát. Mňam, mňam, mňam. Dá mi čas koláče péct i ochutnat. Konečně. Už svítá. Tak začneme, slyšíš? Říkám, zbuď se. Řekni zaklínadlo, ty hrubče. Ano. Velká kniho kouzel, která čítáš stovky zel, co svět ještě neviděl, volá tě tvůj Gargamel. No dobře, ty přihlouplý smrtelníku, řekni mi, co po mně chceš. Chci se svést na největším ptákovi na planetě. Dávej pozor, neblahý člověče. Nakresli na zem tento pentagram. Kolem něj zapal svíce ze všech stran. Postav se doprostřed, nohu k nosu a opakuj po mně tuto glosu. Horiš, doliš, kdosiš, cosiš, chciš si projít, najš, štrosiš. Oh,
horyš, doliš, dosiš, cosiš, chciš si projít, najš, štrosiš. Je! Dobře, dobře, teď začni letět. Leď, poroučím ti, leď. Ne, zastav, zastav. Pomoc, stůj, pomoc. Jejda, co to bylo? To je těžko říct. Část z toho vypadala jako Gargamel. Zastav, říkám. Pomoc, vrát se, vrát se. To byly šmoulové, ty hňupe. Stůj. A to znamená, že tahle nová kouzelná hulka je zcela nezlomitelná. Nádherná prácička, Sagáte, nádherná. Copak to tu máme? Ale to je ten hlupák Gargamel. Říkám ti prrr. Ale co ten tady dělá? Strač se, Gargameli. A ty imaginární šmouly si odnes s sebou. A už se sem nevracej. Ještě jste mě neviděli naposledy, čarodějové. Tak oni se mi budou smát. Budou koukat. Až jim ukážu pytel plný šmoulů, tak se jim budu smát já. Tentokrát už to nepopletu. Velká kniha kouzel, která čítáš stovky zel, co svět ještě neviděl, volá tě tvůj Gargamel. Proč jsi mi nedala nějakého ptáka, co umí létat? O to si mě nežádal. A teď mi ty retardovaný člověče řekni, co opravdu chceš. Chci prostě létat. Chci letět vysoko nad lesem jako nějaký obří pták. Potom chci najít šmoulí vesnici a spustit se dolů na ty neřády. A potom chci... Prosím tě, stiš se trochu, ty hysterický člověče. Tak dobře, dělej, co ti řeknu. Do hlíny vyrej tento kruh. Do šatu nakapej tchoří puch. Fuj. Postav se na svou tupou pleš a až ruce roztáhneš, recituj tuto slovní spřeš. Splátna plachta, věhle nit. Splátna plachta, věhle nit. Z šlapek pohon, broučí kryt. Z šlapek pohon, broučí kryt. Teď můžeš létat jako pták. Stačí, když budeš následovat mé jednoduché pokyny. Teď přitluč kolo k ose. Přiší plátno ke křídlu. Už přihořívá. Připrav se na let, Azraeli. Šmoulové si ani nevšimnou, kdo je napadl. Funguje to, já letím. Ty koule chlupů, já letím. Už letím, šmoulové. Už letím, čarodějové. Už letím. Co je to? Něco jako obří pták? Nehýbej hlavou, Nešiko. A zdá se, že mu není dobře. Nehýbat? Ten pták vypadá jako Gargamel. Ale to je absurd. Gargamel? Ano, Azraeli, už je vidím. To jsou ti modří výdáci. Já těm nevěřícím čarodějům ukážu. Tačko Šmoulo, co budeme dělat? Nemáme moc času, mý Šmoulové. Kutile, vytáhni katapult. Ale tetko Šmoulo, nemáme žádné střelivo a bez střeliva nemá smysl vytahovat katapult, protože... Ale my střelivo máme. Mlsoune, přines pár koláčů. Hned to bude, tetko Šmoulo. Ještě trochu níž. Palte. Přestaňte! A znovu, palte! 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 Ještě! Už se snad poučíš, ty zlý Gargamel. Ještě, že jsem napekl tolik koláčů. Počkej s tím střelivem, Mlsoune. Co kdyby se sem Gargamel chtěl vrátit? Azraeli, vesnici jsme přeletěli, ale tahle prokletá věc se teď nechce otočit. Už se moc dlouho neudrží. A vesmír se skládá z jediné planety Země, kolem které krouží slunce, jejíž měsíc je z čistého síla, zatímco... Co je to? Co to je? To je zase ten ptačí mozek. Gargamel směšný.
Gargamel se nikdy nevzdává, to uvidíte, to uvidíte! A už se sem nevracej! Co svět ještě neviděl? Volá tě tvůj Gargamel! Co chceš tentokrát, usmrkaný čaroději? Chci nějaký létací stroj, který bych nemusel pohánět nohama a byl dost rychlý, aby se vyhnul letícím koláčům. Tak dělej, co ti řeknu, hloupý břídile. Tak poslouchej, kniho, už mám dost tvých rozkazů. Tentokrát chci blbu vzdorné létání. Ale ty jsi blb a už si to dokázal. Zapadlo slunce, tak se drž dál. S dnem však skončila tvá pravomoc žádat mě blbě o pomoc. Tak počkat, tohle není fér. Ještě jsem tě nepožádal o... Já chci blbu vzdorný způsob létání. Nejsi až tak dobrá kniha kouzel. Vynaleznu svůj vlastní způsob létání. Olej z plevele, prášek ze světlušek, uhelný prach, destilovanou ohnivou vodu a teď jen špetku. Kruci, začíná to kypět. Co to bylo? To já nevím, ale část vypadala jako Gargamel. Voilà, dokončil jsem tvůj portrét, Nešiko. No, co na ně říkáš? Jejda, no já nevím, část vypadá jako já. Hele, to je ten blázen Gargamel, to se snad nikdy nepoučí. Ola, ty vodomilný čaroději, náš sjezd právě skončil. Ale, počkat, šmoulové existují a jednoho vám přinesu, jen mi dejte o něco víc času, prosím. Do příštího roku času dost, Gargamely. A nepiš nám, my se ti ozveme. A když ti to na poprvé nevyjde, zkoušej létat pořád znova. jen počkejte příští rok, budete koukat, já vám ukážu.